Jak se tváříš na to sluchátko, co třeba používají v DVTV? My taky používáme sluchátko. Taky mýváš? Hmm. A jak často ti do toho během toho rozhovoru řeknou nějaký informace nebo co ti tam vlastně říkají? Hodně málo kdy, protože to je extrémně náročný moment pro toho moderátora. Poslouchá hosta, musí se zorientovat ve své přípravě a teď ještě někdo na něj mluví. Takže se to děje fakt málo kdy, většinou to jsou technické pokyny, hele za pět začínáme, nebo máš poslední 3 minuty. A občas se stane, že když se v tom trošku ztratím, nebo úplně odvanu někam jinam, tak mi editor řekne, hele, pojď se vrátit tady k tomu. Vyloženě je to spíš tematicky nebo kategoricky, než aby mi říkal, na to není prostě čas, není prostor. Není to nějaký jako rychlý fact-checking, kde tam prostě někdo je u toho? Tohle by bylo skvělý, kdyby na to byly ty prostředky. Tohle mají, že jo, v Americe nebo na ostrovech tohle dělají, si myslím. Bylo by to skvělý, a jestli to není už trošku jako nefér, že prostě ten moderátor tam jde s nějakou přípravou, ten host tam jde s nějakou přípravou. Ten politik nemá to sluchátko, taky by mohl mít. Jestli to není trošku nefér, protože ten moderátor má být připravený tak, aby dokázal argumentovat. Ale politik má dost peněz a dost velký vyfutrovaný tým, který by ho měl Česká připravit. Česká televize má taky velký tým. No, dobrá, ale přece jenom si myslím, že ty seš úplně v jiný pozici prostě než ten politik tam. A to, že ti někdo rychle do ucha řekne, hele, bylo to v roce, takže to není. Že to je prostě jenom zlepšení té služby. Já to tak vnímám, jo. A navíc se to prostě často neděje, protože na to není prostor. Ale vím, že to třeba v Americe to dělají, no. Že jsou vyloženě týmy lidí, který prostě máš na tom sluchátku, který ověřují v reálném čase to, co on říká. A to je přece skvělý, jako podle mě to. Jasně, ty musíš mít v sobě pečlivě vypreparovaný prostě ten základ, to, s čím tam jdeš k tomu rozhovoru, ale nemůžeš mít v hlavě všechno. Nemůžeš mít v hlavě všechny jména, všechny události a navíc prostě, když je ti 27 jako mě, tak to nemůžeš mít. Takže já bych to ocenila, ale fakt upřímně říkám, že se to moc neděje. Takže se to ještě v České republice nepoužívá vůbec? Jak si říká, jako, to nevím, já nevím, jak to mají třeba v DVTV, to vůbec netuším. U nás je to spíš na technické pokyny a spíš na usměrnění, pokud moc se rozevřu tematicky, tak spíš, aby mě jako vrátil třeba, hele, vrať se tady k tomu, protože jinak nestihneme tohle. Takhle. Ono to musí být i technicky těžký, protože vyhledat nějaký ty jako fakta, není otázka jako pár vteřin a to téma jde rychle jinam a vracet se k tomu. Právě, je to fakt náročný, ale jako bylo by to skvělý za mě.